Hej, čau lidi, jak se máte, zdraví vás 6 liter. Právě jsem pro vás vytvořil nový YouTubeový kanál, který jsem pojmenoval Jedeme na kšeft. Na tomhletom kanálu bych vás rád vzal sebou na kšeft, takže cokoliv já budu natáčet, tam bych rád viděl, abyste viděli, co si beru na tu zakázku, jak jedu na tu zakázku, s kým tam mluvím, a vyjednávání o ceně, všechno prostě, co k tomu patří, protože já už se věnuju posledních třeba 5 let natáčením videí a na můj kanál o stříhání už tohleto dávat nechci. Za tu dobu já jsem za to utratil strašně moc peněz, mnohem víc než za stříhání. Natáčel jsem různé reklamy, podcasty a teda, tak jsem si řekl, že už bych rád měl separátní kanál, na který bych vám vlastně dával tyhle videa. Teďka bych vám chtěl rád pustit první video, kde jedeme na kšeft, takže doufám, že se vám to bude líbit a jdeme rovnou na to. Jo, hele, máme mikrák, teďka už by to mělo fungovat skvěle. Já bych chtěl, aby vlastně v průběhu toho dne jsem mohl normálně zaznamenávat to video i na dálku a bylo mě slyšet. Vezmu si sebou nějaký malý stativ, který budu moct někam prdnout a paradox je, že já to můžu ty vlogy nahrávat na nějaké jakýhle podobné kamery, obrovský samozřejmě, ale nechce se vám to tahat, takže i přesto, že mám fakt gear za strašný randál, tak to prostě natáčím takhle. A ještě bych vám rád ukázal, co jsem si vzal dneska sebou. Tak jo, takže začneme tímhletím úžasným Peak Design batohem. Tady mám stativ, nevím sice, jestli budu potřebovat, ale radši jsem ho vzal. To znamená, tady máme 2 drátový mikráky, jeden shotgun mikrofon od Sonyáku, tady mám Sony ZV-E1 s 1635 nasazený polarizátor, který si myslím, že budu asi využívat nejvíc. Druhý tělo A7C2 s 2070 na F4, plus tady mám drona. Tak a z přední strany tady mám RS4 Pročko, stabilizátor. A tady mám set baterek a polarizák na dron s NDčkem. Já se jdu nějak dát dohromady a... Kámo! Fakulty, vole. Pelatírky. Ale to ti postavíme možná někam do stínu, to bude asi lepší. Okay. Protože jak by jsem žoural očima, to by bylo na hovno. Přesně tak. Mám krásný modrý oči. Přesně, ať tě prodáš. Přesně. A v 6:30 si stával, vy. Jo no. A v 3:30 jsem šel spát, vole. Jo takhle, tak to je dobrý. Jo, to bylo skvělý. Překloupí, ale to už tady nebudem. Doufám teda, vole. No, uvidíme, jak ti to půjde, vole. Počkej, to nevíš, že potom když ještě na brikočku tady, vole. Přesně. Zapatou pěkně. Já budu z toho dělat. A my tady šla. Máme odejít někam, aby se nebrali ty záběry. Nezamáváme na začátek. Ale jak to je, pohodě. Autům, kámo, my to necháme na postřih. Ty máš maskáčový, ty nejsi vidět. Přesně, vole. Přesně. A co nejblíž ke mně, pokud možno. Aby za tebou byla trošku hloubka ještě. Aby si mě mohl zaostřit pořádně, víš? Ale zaostřenýho tě mám, spíš aby to bylo trochu rozmazit. Takhle je to v pohodě, ne? Jo, takhle je to v klidu. Jo. Okay. Je dobrý, jestli se cítíš tuhle, klidně si zaskáčat a fakt jako... Nebo tohle dělám já, než potřebuji mluvit, pak mě to vyštělím. Já vás vítám na našem developerském projektu. Nacházíme se na Mělníku, oblast Velký Borek. Jak již jistě víte, tak tady vlastně aktuálně probíhá výstavba dvourodinných dvojdomů. Já vezmu dynamickou. Jo, vezmu stabilizátor a to přesně potom ze strany na stranu a druhý záběr potom vypadá... Kup tady, vole. Profesionál taky, vole. Nechtěl bych pozadu, ne? Selfiečku takhle, jo? To je takový to... Aha, to není tvoje, sorry. Počkej, Máro, to je tvoje tady to? To je moje. Já myslím, že to je celou dobu si nemůžu. Já myslím, že to přivez sebou. Já myslím, že si přivez tu tyčku sebou. Já taky, ale že nechtěl pozadu, ne?
Že se chtěl zapojit nějak aspoň. Zakoktáš cokoliv, i kdyby se začal od půlky věty, je to úplně... Jenom je pak větší fakturace, jak to řekni na poprvý, vole. Už úplně teče ta kapka za uchem. Vodu můžeš chytit. Nebo lopatu, viď? Ti kapka zateče do kasičky. Přesně. Taky nezahálí, schodiště se taky bude betonovat a všechno jede a šlape jako hodinky. Ještě jednou a pomalejš. Pomalejc, jo? Moc jsme rychle. Jo. V rámci projektu pokračujeme přesně podle harmonogramu, terénní úpravy kolem domu jsou hotové a Ale spíš připravujeme... takhle. V rámci programu pokračujeme přesně podle harmonogramu. Aby to nebylo. V rámci programu přesně podle harmonogramu. V rámci programu pokračujeme přesně podle harmonogramu. Jakoby o trošku... Pomalej. Jo. Jak kdybys to zpíval. Interiérech s tím, že schodiště už jo. Ale super, tohle bylo 100krát lepší. Teď to řekne dobře a zrovna bu, baterka v prdele. Teď mi ke předchozího reportu vám promluval přímo Roman Trnka, jsme se bavili o skládce, ze kterou jsme se tady setkali. Ta hromada pokračovala mnohem dále, postupně se vlastně toho zbavujeme. Je to vlastně jedna z komplikací, za kterou jsme si museli poradit, ale nic až tak zásadního. No. A vy děláte oba dva ty domky. Jo, to jsou dva dvojdomy. A chceš to natočit do 2 různých videí? Já si myslím, že stačí jakoby jedna. Já jsem mluvil takový dom. Protože to není fakt jako vůbec problém. Já si myslím, že stačí prostě natočit něco. Co to má říct, to video? Má to těm investorům dát update. Půl reálně. Chceš to prolítnout i zevnitř? Ale já bych nějaký flyover, otázka, co se zevnitř jako dá, tam si myslím. Protože já to můžu normálně zevnitř jako prolítnout s tím. No s gimbalem, to je jako úplně na klid. Tam jsou ti větší ty výhře. Chceš, aby to jako vypadalo víc jako stavba nebo víc jako konečný dílo? Kámo, stavba. OK. Normálně. Proto se ptám, aby... To je dobrý. To je normálně, aby to bylo real, ty vole. Yes, OK. Teď si za nic nehrajem. OK. Tady vidíš to předěl? Okay. To je jako jeden dům a druhý dům. OK. Má 125 metrů čtverečních, 125 metrů čtverečních, 125. Kámo, tak to udělejme určitě 2 rozdílný videa. Chceš tam u vozovkách jako slyšet i zvuk kladiva i té centrály? Aby to bylo fakt jako... To bych asi tam nedával, kámo. OK. To je strašný kravál. I s tím smradem to tam můžeme dát, ale. Jo. A pak jim to pouště Pytlíku, vole. 5 deků. Home point Adam. updated. Máme odejít tam, aby jsme nebyli na těch náběrech. Ty máš maskáčů, Já to vezmu. Já to stejně rovnou vzám, ať tam taky v tom nešaším. Podle mě s tím fanrivingem je lepší Tak to jak se všim, ale nebo? Jo, asi jo, ale tím si pravda, vole. Tak, máme natočíno, aspoň z dronu. Kdo ví, ty vole. Ale já si vezmu tam telefon a jsme ready. Jestli jsi ready, klidně můžem. Ale můžeme to fakt sjet jako několikrát, jo, to je na klid. Dohromady 4 jednotky, všechno běží podle harmonogramu a my si teď vlastně ukážeme, co máme za sebou a co nás ještě čeká. Halo, i v tom. Kámo, pojď se podívat. Jo, za mě úplně v pohodě. Já vezmu Dynamickou. vezmu stabilizátor a půjdu přesně potom ze strany na stranu a druhý záběr potom vypadá, čekej, to je přiblížený jakoby na detail. Čekej, já to trošku posunu. Kámo, tak to vypadá mega dobře. Já vás vítám na našem developerském projektu. Nacházíme se na Mělníku, oblast Velký Borek. Jak již jistě víte, tak tady vlastně aktuálně probíhá výstavba 2 rodinných dvojdomů, tudíž 4 jednotky. Všechno i přes nějaké menší komplikace jede podle plánu a my se teď společně podíváme, s čím jsme se tady museli poprat a co nás třeba ještě čeká. V rámci projektu pokračujeme přesně podle harmonogramu, terénní úpravy kolem domu jsou hotové a připravujeme vlastně prostor pro montáž, lešení a následné zateplení fasády. V době vlastně, kdy tady to video sledujete, jelikož nám nějakou dobu zabere, než to pro vás samozřejmě připravíme, tak budeme vlastně ve fázi, kdy se bude stavět u prvního domu druhé nadzemní podlaží a střechu vlastně máme taky už objednanou.
Uvnitř druhého domu se také nezahálí, tam vlastně bude vybetonovaný schodiště. Já se těším, až vám budeme moct ukázat finální verzi tady toho našeho projektu. Jak jistě víte, dneska něco postavit není žádná sranda. Vlastně podle předchozího reportu, který vlastně pro vás natáčel přímo Roman Trnka, jsme se tady setkali se skládkou. Ta skládka, respektive ta hrouda, pokračovala až tamhle na konec plotu. Trošku nám to sáhlo do peněz, každopádně na každý ten projekt, který děláme, máme jak finanční, tak časové rezervy. Já vás vítám uvnitř našeho prvního dvojdomu. Furt vám tady povídám něco o nějakém harmonogramu, tak se pojďme podívat na to vlastně, kdy ten projekt budeme schopni dokončit. Co se týče vlastně toho projektu celkového harmonogramu, tak měli bychom dokončovat vlastně oba dva dvojdomy na přelomu září, října. Když bychom se vlastně podívali na nějaký čísla toho projektu, tak aktuálně bychom měli být schopni jednu jednotku prodat za nějakých 11,25 milionů, což nám dneska dohromady z těch 4 jednotek dělá už 45 milionů, což je vlastně pozitivní zpráva oproti minulému reportu, kde jsme vlastně měli odhad cca kolem 44, takže nám to stoupá, my jsme rádi, že jsme tady mohli začít stavět. Tak, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Je to vlastně úplně zase něco jiného, než jsem do této doby dělal. Mě to strašně baví, takže bych těch videí rád chtěl přidávat víc. Bohužel je to časově náročné, tak doufám, že stihnu třeba každý týden přidat alespoň jedno tohleto video. Díky moc, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa na kanále Jedeme na kšeft. Hej!